Učení páni zkušení, já rád bych k vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vlétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět. Včelka Mája, máhne křídly včelka Mája, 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 Mája zas míří mezi nás. A? Ho? Yeah! To je prima. Zkusím to ještě jednou. A co je tohle? Někdo tady leze pod zemí. Ale kdo? Nemyslíš si, že tě nevidím. Jen polez ven, já jsem včelka Mája, mě se nemusíš bát. Kdo jsi? A kde máš vlastně druhý konek? Já jsem dešťovka Maxa. A tak, ty jsi Žížala. A já jsem včelka Mája. Prosím tě, řekni mi, jaké jsou tam dole pod zemí květinky. To nevím. U nás v zemi je pořád tma. A já jsem vylezla ven, protože dneska je moc krásné počasí na procházku. Krásné počasí? Co to povídáš? Vždyť to vypadá na déšť. Ale pro nás dešťovky je tohle počasí výborné. Víš, to je tak. Když se vy včely radujete, že svítí sluníčko, tak my dešťovky jsme z toho celé smutné. Co je, už zase jdeš pod zem? Ano, víš, mě mluvení strašně unavuje. Tomu nerozumím, proč by jí mluvení unavovalo. Počkej, Maxo, počkej! Vylez ještě na chvilku. A víš, proč tě mluvení unavuje? Protože jsi tam dole pod zemí pořád sama. Možná, ale není to moje vina. Co to má znamenat? Ty nemáš žádné kamarády? A proč ne? Vždyť jsi docela milé stvoření. A chtěla bys mít kamarády? Ano, chtěla. Jenomže kde je najít? Jak to, že nevíš kde? Ty se asi stydíš, viď? Ale ne, nikdo mě nechce. Víš co, pojď se mnou, já ti nějakého kamaráda určitě najdu. Co? Ale nesmíš se tvářit jako kakabus, tak vylez. No? Můžeme vyrazit? Maxo, proč pak nejdeš? Já nevím. Nech mě tady, nikam nepůjdu. Ty se asi stydíš, Maxo, viď? Podívej, někdo sem letí. Hej, halo, mouchy! Co je, Májo? Tohle je moje kamarádka Žížala. Nechcete se s ní seznámit? Nemáme čas. Letíme na oslavu narozenin k bratranci. Jestli chce, může tam jít s námi. To nepůjde. Já nevím, co to taková oslava je. Bude se ti tam líbit, je to veselé. Jen pojď. No počkejte, já nemůžu tak rychle, Májo. Co je?
nestačím vám, letíte moc rychle. Musíš si, Maxo, pospíšit, jinak přijdeme na ty narozeniny pozdě. No když já rychleji nemůžu, bez křídel se moc pospíchat nedá. Všechno nejlepší, všechno bratránku. Nejlepší, všechno nejlepší, všechno bratránku. Nejlepší. Všechno nejlepší. Vidíš, nestihneme, to oslava už začala. Nebuď smutná kvůli tomu, že neumíš lítat. Nedávno jsem poznala koně a ten taky neumí lítat. Vážně? Pojď, zkusíme to znovu. Poletím pomalu před tebou. Dělej! Pomalej! A počkej na mě! Ne tak rychle! Ještě kousek a jsme tam. No, jak pak se vám líbí naše hudba? Můžete si s námi zaspívat. Rádi si zaspíváme. Slyšíš, Maxo? Můžeme si s nimi zaspívat. Co je to zpívat? Neumím to. Zpíváme proto, že máme dobrou náladu, přátelé, a zpěv každého potěší a rozveselí. Tak pojď to zkusit, zaspíváme. Já to neumím. Si, no. Bude to hrozné. Všichni budou utíkat pryč. Uvidíš. Podívej, klidně hrají dál. Máš docela hezký hlas, mně se to líbilo. Jsi hodná, Májo, ale já vím, že to nestálo za nic. Oh. Haló, pane Broučku, jak se máte? Májo, neviděl jsem tě celou věčnost. Tohle je moje přítelkyně Žížala Maxa. Prosím, seznamte se spolu. Moc mě těší. Dobrý den, Max. Jsem to hlupák. Žížala nemá ruce. No promiň, Maxo, nic ve zlém. A teď ti ukážu, jakou mám letos sílu, Maxo. Jsem na to opravdu pyšný. Dívej se. Hej, počkej, co to má znamenat? Au, pomoc! Au! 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 Tohle ještě nic nebylo, teď zaberu ještě víc. Dívej se, Maxo. To je ale síla. Teď mě z toho bolí v zádech. Musím si dát rychle teplý obklad. Nemůžu se na to dívat. Maxo, nechoď pryč. Tak co, Májo, že mám sílu jako obr, viď? Ale kde jsou? Maxo, polez ven, co ti zas je? Jsem nešťastná. Proč? Neumím ani lítat, ani zpívat a sílu taky nemám žádnou. Zkrátka jsem úplně k ničemu. Vždyť já taky nemám velkou sílu a taky zpívám falešně. A nikdo mě nechce. Lepší bude, když zůstanu pod zemí. Hlavou vzhůru, Maxo, uvidíš, že si nějakého kamaráda najdeš. Stonožka, ta neumí ani lítat, ani zpívat, hezká moc není a sílu nemá skoro žádnou. To by se mělo podařit, no prosím. Je to výborná příležitost. Příco? Podívej, tamhle to je stonožka, s tou by ses mohla skamarádit. Májo, proč mě nenecháš na pokoji? Májo, dám tady něco k snědku. Slyšela jsem, že je tu paseka s houbami. Po těch prý se netloustne, musím totiž schodit pár gramů. Viděla jsi, Maxo, jak se hnala pryč?
Nech to být, Májo, pro mě sotva nějakého kamaráda najdeš. Musím zůstat pořád sama. A jedno mě vytáhne nějaký člověk a napíchne na háček rybám. A nebo mě vyhrabe kos a pochutná si na mě. Někdy se mi pod zemí zdá, že už jsem si kamaráda našla. Jenomže pak se probudím a už je po všem. To je přece... Hopsa! Hopsa! Hop! Ahoj, dobré jítro. Podívej, to je moje nová přítelkyně Maxa. Hezké, dobré jítro. Jestli mě neklame zrak, tak je to opravdická žížala, viď? Ano, žížala a moje kamarádka. Podívejme. Ty máš ale nápady, promiňte, pospíchám. Májo, vylít od tebe něco chce. Hopsa. Vážně? Tak Maxo, polezeme. No, dobrá. Ano, je asi tak velká jako já. Je taky včelka a jmenuje se Mája. Podívej, tamhle zrovna letí včelka. Není to náhodou ona? Ahoj, Májo, tady jsem. Ahoj, Vlíku. Kde zase lítáš, Májo? Já tě všude hledám. Je. Dobrý den, Vilíku. Máma, jo, prosím tě, kdo je to? Ty ji zatím neznáš, je to Maxa. Nevíš náhodou o někom, kdo by se s ní chtěl zkamarádit? Možná, že tamhle ti broučí, co stojí na té veliké dýni, Májo. Prosím vás, pojďte sem blíž, broučkové. Tady Maxa hledá kamarádku. Ano, už nechci být sama, je mi samotné smutno. Mohu se tě na něco zeptat, co vlastně umíš? Skoro nic. Neumím ani lítat, ani zpívat. Moc toho nenamluvím. Bohužel. Nefňukej, Maxo. Co s ní, Májo? Když je nemluva, nebyla by s ní žádná zábava. Nechme jí být, pojďme jí nám. Nechoďte. Co? Ráda bych si s někým chvilku hrála. Ještě jsem to nikdy neskusila, ale strašně potom toužím. Nechcete si... se mnou skákat přes švihadlo? Ale k tomu je přece potřeba švihadlo. Přes švihadlo. Ale vždyť to... Švihadlo bych přece mohla dělat já. Cože? Ty chceš dělat švihadlo? Tak pojďme, rychle. To dělá? Napřed si chce s námi hrát a pak nic nevydrží. Pojďme jí nám. Jdeme pryč. Ano, jdem, nechme jí. Co je, Maxo? Není ti dobře? Už jsou pryč. A líbilo se jim to? Líbilo, Maxo. Měli výbornou náladu, když odcházeli. Kam jdeš, Maxo? Co je to? Proč se smějou? Dobře. Přijdeš za námi, Maxo? Ještě nevím. Jen za námi přijď, Maxo. Vypadá to, že je tam nějak veselo. Tak na mě chvilku počkejte. Kde jste se tady vzali? Co to dělají, Hope? Pořádají závody v jídle, ale zatím je to dost velká nuda. A ty sebou pořád vodíš tu žížalu? Kamarádka, dívej se! Hopsa!
Jak se může kamarádi přežít, ale... Tak co? Pokusí se někdo překonat tenhle rekord? Máme tady ještě jednu soutěžní okurku. To je hloupý nápad, ten rekord překonat nejde. Taky si myslí. Tolik co sně tlustý soused, nikdo z nás stejně nespořádá. Nikdo si netroufne na můj rekord. Mám nápad. Maxo, co? Nechci se pustit do té okurky? Já? Ne, ne. Ti by koukali, kdyby si celou snědla. Tak co, už nikdo? V tom případě je jediným vítězem tady tlustý soused. Nic jiného jsem ani nečekal. Hlásil. Co? Já tu velkou okurku sním. No tak ti přeju dobrou choť. Doufám, že se jenom tak nevytahuješ. No, uvidíme. Výborně, to není možné, aby tě řekl. Skvělý výkon, hopsá. Pozor, teď musí být ještě jedno kolo, aby bylo jasné, kdo z nich je lepší. Jeden centimetr, dva centimetry, tři centimetry, čtyři centimetry, pět centimetrů, šest centimetrů, sedm centimetrů, osm centimetrů. Tak tedy polovina z osmi jsou čtyři. To je tady. Můžete začít. Momentíček. Tak, tady u té kytky je půlka. A kdo se k ní prokouše první, ten vyhrál. Je to jasné? Ano. Pozor, já to odstartuju. Připravit, pozor a teď. Aha, tak se to vyhrála. Výborně, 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 výborně. Vidíš, že jsi to dokázala. Bylo to výborné, jsi opravdu nejlepší. Ani se mi to nechce věřit. Ale trošku si přitom sloustla. To nevadí, Májo, hlavně, že jsem ten závod vyhrála. Vypadá chudák opravdu směšně, skoro jako tlusté prasátko. Maxo, Maxa, nakonec se jí všichni vysmáli. Měli bychom jí nějak potěšit. A víš jak, Vilíku? Počkej, ve škole jsme se učili o žížalách něco strašně důležitého. A co to bylo? Jo, nemůžu si vzpomenout, Májo. Nenamáhejte se, je to zbytečné, o mě se stejně nikdo nezajímá. Musíme jí potěšit. Počkej, Maxo. Jak? Zůstaň tu s námi. Půjdu zase pod zem. Maxo, nelez k tomu domu, tam by ty lidé mohli by tě napíchnout na háček a hodit rybám. Ne, zůstaň tu, Maxo. Maxo, stůj. Počkej, Maxo, nelez tam, je to nebezpečné. Pomoc. Vilíku, co budeme dělat? Nevím. Podívej, nedá si říct, mám o ní strach. Už jsem si vzpomněl. Ano. Počkej, Maxo, chceme ti něco říct? Jsi moc užitečný tvor, protože rozrýváš půdu, slyšíš mě? Halo? Ale co pak to tu máme? To je dobře, že jsi u nás. Neboj se a pěkně nám tu nakypří půdu, ať je v ní semínkům dobře.
Tak jdi. Yeah. Vidíš, i lidé vědí, že jsi užitečná, protože rozrýváš půdu, aby do ní mohl vzduch. A když děláš tuhle užitečnou práci, tak nezáleží na tom, že neumíš lítat a zpívat. Už to chápeš, Maxo? Cože a proč? Proč má pršet, Májo? Děkuju ti, Májo. Teď už snad nebude smutná, že se o ní nikdo nezajímá. To, co se učíme ve škole, se nám přece jen někdy hodí. Máš pravdu, Májo. Mám velkou radost, že u nás i smutné příběhy končí vždycky dobře. V životě to ovšem bývá málo kdy, přátelé. Tak si pamatujte, že taková žížala je užitečný tvor. Hopsa! A hopsa!